V nedělním dopolední se shromáždili rodiče se svými dětmi v obecním domě v Rohově na akci vítání občánků. První adventní neděli jsme uspořádali tradiční vítání občánků v naší obci, které věnujeme v nově narozeným dětem v tom daném roce. Při vítání byly písní, která plně korespondovala s atmosférou plnou lásky a radosti. Občánkům však uvili kytičku písní a básní také starší kolegové. Slova se poté ujal starosta obce, který všem rodičům popřál hodně sil a dětem plno radosti. V letošním roce jsme přivítali 8 nových občánků, z toho 5 holek a 3 kluci. Samozřejmě bych jim popřál především zdraví. To zdraví je to nejdůležitější, co všichni potřebujeme, proto jim přeju z celého srdce za celou obec především zdraví. Rodiče poté jednotlivě přicházeli a podepisovali se do pamětní kroniky. Na oplátku za svou účast obdrželi krásné dárečky. Na závěr si hosté společně připili. Z Drohova Markéta Jeníková.